Tak dobrý den, já se jmenuji Honza Včelák, pracuji ve sdružení CZNIC jako programátor pro výzkum a vývoj a právě pracuji na vývoji projektu KnoDNS, který tady byl zmíněn ve všech předchozích prezentacích a doufám, že se tady o něm ještě bude dost mluvit. Hodně se zajímám o DNSek, co se týče toho vývoje a dneska bych tady chtěl otevřít takové možná částečně kontroverzní téma a to je vyčítání obsahu zóny. Dá se o tom mluvit jako o zranitelnosti systému DNS. Já si předpokládám, že víte přibližně, jak funguje DNSek, ale proto, abyste pochopili, o čem budu mluvit, tak tady udělám takový rychlý kurz. DNS jako takové pracuje s nějakým typem záznamu. Každý typ záznamu má vždycky jméno, má nějaký typ a pak má nějaká data. Ten DNSSEC je systém, který má zajistit integritu a autentizaci dat během toho přenosu. Není to nic, co by vám zajistilo nějaké zajištění soukromí, to, že posíláte něco na nějaký server. A celý ten systém, kvůli vlastně tomu, jak je DNS systém postaven, je distribuovaný, tak je ten systém navržen pro podepisování offline. To znamená, že vy si vygenerujete nějaké klíče, vezmete vstupní zónu, tu zónu podepíšete, ty podpisy se nagenerují přímo do toho zónového souboru a ten zónový soubor pak můžete dát komukoliv, kdo se stará o vaše servery a nemusíte mu dávat ten soukromý klíč. To znamená, že nemusíte mít jakoby úplnou důvěru v toho Kdo se třeba stará o nějaký vaše slave servery. Ten DNSSEC byl specifikován tady v těch třech RFCčkách, to asi není zase tak důležité. V každém případě zavádí nějaké nové typy záznamů. Jsou tam záznamy, které právě se používají pro ukládání materiálu veřejného klíče, jsou tam záznamy speciální, které slouží jako právě pro záznam toho podpisu, pro jednotlivé záznamy. A já se k tomu ještě dostanu později. Tady mám nějakou ukázku části zónového souboru, jak by asi mohlo vypadat. Vidíte, že tam máme tři doménová jména, example.org, www.example.org a mail.example.org. V tom druhém sloupci vlastně vidíte typ toho záznamu a ten typ záznamu vlastně určuje, jaká jsou tady data. Takže tady je prostě MX záznam, který vlastně určuje, kam bude chodit pošta pro tu doménu. A ty QuadA záznamy jsou vlastně jenom IP adresy těch serverů. Teď, když vlastně budu chtít tuhle zónu podepsat, tak co se stane, takže se pro každý ten záznam, pro každou sadu záznamů, které mají v podstatě jakoby stejné jméno a stejný typ, tak se vygeneruje jeden podpis. Ten podpis má podobu RRSync záznamu, a ten RRSync záznam pak obsahuje nějaká další pole, kde vždycky na prvním místě je napsáno to, co je jakoby typ, který podepisuje, a pak jsou nějaká data. Ty podpisy jsou obrovské. Tady dole jsem udělal jeden, jenom abyste viděli, jak to vypadá. Je tam vlastně typ záznamu, pak je tam číslo algoritmu, které se používá pro podepisování, jsou tam nějaké TTL, je tam doba platnosti toho podpisu, takže tenhle podpis vlastně platí od včerejška někdy a bude platit ještě měsíc. Pak je tady identifikace klíče, který se použil pro podepsání toho záznamu a pak jsou tady vlastně samotná data toho podpisu. Takže vlastně, když ten server odpovídá a vy jako indikujete, že podporujete ten DNSSEC, tak on kromě těch klasických záznamů vám k tomu právě vloží ještě tyhle ty podpisy, abyste si mohli ověřit, že nikdo nemanipuloval s těmi zónovými daty. Což funguje skvěle, ovšem problém je s tím, že když potřebujete dokázat, že v té zóně něco neexistuje. Tomu se obecně říká popřední existence jména nebo authenticated denial. A na to, aby to fungovalo právě s tím offline podepisováním, abyste nemuseli podepisovat každou odpověď, že tohle konkrétní jméno, na které se ptáte, neexistuje, tak se na to používá mechanismus, který jsem tady tak se nějak snažil v těch čtyřech bodech zobecnit. Možná se vám to bude zdát teď trošku matoucí, zvlášť pokud třeba znáte, jak funguje ten DNSSEC, ale takhle to obecně funguje vlastně u všech typů NSECu. Vy vezmete všechna jména, která máte v zóně, ty jména vložíte do nějaké hashovací funkce, teď nebudu říkat, co to je za hashovací funkci, a z té hashovací funkce vám vypadnou nějaké hashe.
Tyhle hashe se vlastně pak seřadí do nějakého předem daného pořadí, kterému říkáme kanonické pořadí. V podstatě se dá říct, že to odpovídá normálně binárnímu řazení. A pak vezmu každou dvojici vždycky těch jmen v tom řetězu, tak jak jsou za sebou, a vytvořím pro ně jeden nějaký NSEC záznam. A ten jeden NSEC záznam pak říká, že mezi tímhle jménem a tím následujícím jménem neexistuje žádné jiné jméno. To znamená, že a ten seznam je kruhový, takže vlastně ten poslední záznam pak jakoby ukazuje na ten první. To je tadyhle ten třetí NSEC dole. Takže vlastně, když já se pak zeptám na nějaké jméno, které když se zahešuje a zapadne někam tady do toho rozsahu, tak ten server mi právě vrátí tenhle NSEC záznam a tím říká, v tomhle rozsahu nic neexistuje, proto to tvoje jméno, na které se ptáš, nemůže existovat. A k tomu NSEC záznamu už mi pak přidá podpis, který právě lze vypočítat dopředu. Asi vidíte, kam tím mířím. Mířím tím na to, že vlastně celá ta zóna obsahuje v těch zónových datech řetěz všech jmén, která tam jsou. A to, o čem budu za chvíli mluvit, je právě možnost, že vy si vlastně jakoby vyčtete celou tu zónu, celý její obsah, což někdo může považovat za zranitelnost. Úplně ten základní princip, jak to funguje, protože těch NSEC záznamů máme více typů, tak je právě NSEC, který byl specifikován v prvních dokumentech. Ten právě nepoužívá to hashování těch doménových jmen nebo o té hashovací funkci, kterou jste viděli na předchozím slajdu, můžete přemýšlet, jako že to je funkce identity. V podstatě jenom vezmete ta jména, která máte v té zóně, ten řetěz, nebo seřadíte přímo ta jména a ty NSEC záznamy vytvoříte z nich. Tady vlastně v tom třetím bodě už je to, připomíná tu syntaxi toho, jak se to zapisuje do zóny. Vždycky na levé straně toho záznamu, kde je vlastně normálně to jméno, na které se ptáte, tak je ten záznam předchozí a ten jeho následovník je pak na pravé straně toho záznamu a za tím záznamem jsou ještě pak nějaké dodatečné informace, které teď nejsou důležité. V každém případě pro tuto naší testovací zónu, když bych se pak zeptal třeba na doménové jméno jabberexample.org, tak ten server ví, že neexistuje, najde ten správný NSEC záznam, v tomhle případě to bude example.org NSEC mail.example.org a tenhle záznam mi vlastně říká, jabber.example.org nemůže fungovat a přiloží mi tam podpis, který já si ověřím a vlastně mám jistotu, že mi tu odpověď nikdo nepodvrhnul. Teď se dostáváme právě k té zranitelnosti. Je to opravdu věc, kterou zavádí DNSSEC, která by bez toho DNSSECu neexistovala. Vy totiž se můžete přímo na ty NSEC záznamy zeptat a víte, že určitě tam bude nějaký záznam, který se bude jmenovat stejně jako ta zóna. To znamená, že když se zeptáte na jméno example.com a necháte si vypsat ten typ NSEC, tak dostanete jméno, které po něm následuje v té zóně. No a když se zeptáte na to další jméno, tak získáte zase další jméno v zóně, až se prostě postupem kroku dostanete na to, že ten seznam se jakoby uzavře a to poslední jméno bude zase ukazovat na to první, na které jste se zeptali. Takže vlastně získáte úplně všechna jména, která v té zóně jsou. Navíc vlastně ty NSEC záznamy, protože nepotřebujeme popírat jenom to, že existuje neexistuje nějaké konkrétní jméno, ale potřebujeme umět říct, že neexistuje ani nějaký konkrétní typ, tak v těch NSEC záznamech jsou ještě vlastně vypsané všechny typy, které pod tím jménem existují. To znamená, že vlastně my jsme zároveň tímhletím dostali i všechny typy, které tam existují a stačilo nám na to jenom tolik dotazů na ten server, kolik vlastně jmen v té zóně je. Proti tomu se dá nějak bojovat. Jednou z takovou asi nejběžnější metodou je použití NSEC 3, což bylo specifikováno o několik let později po NSECu. Je to v podstatě alternativa toho NSECu a používá to pro hešování funkci SHA-1 s nějakou volitelnou solí a s nějakým počtem jako dodatečných iterací, aby se to právě hůře jakoby lámalo. Zavádí zase nové typy záznamů, NSEC 3 a NSEC 3 param, to není důležité. V každém případě ten princip funguje asi tak, že já když podepisuju tu zónu, tak si zvolím nějaké parametry hashování, běžně si ty parametry vkládají přímo do zóny, protože ten server, který z té zóny pak odpovídá, tak potřebuje vědět, jak má ty příchozí jména hashovat.
Většinou se do té zóny vloží teda záznam typu NSEC3 param, kde tady právě říká, že se používá funkce SHA-1, teda sítka říká, že to má být 10 dodatečných iterací a tohle je právě nějaká sůl, která se přidává ke všem těm jménům. No pak se zase vezmou všechna ta jména, zahešují se, vzniknou z toho nějaké binární řetězce, které se zakódují v kódování Base32 hex. To kódování Base32 hex se používá, protože my vlastně ty hashe potřebujeme používat v těch doménových jménech a tam nemůžeme použít binární data. A to kódování Base32 hex má tu výhodu, že zachovává jakoby pořadí těch původní, nebo když se to seřadí kanonicky, tak zachová to pořadí, jako kdyby ty data byly binární. A ten NSEC řetěz by pak vypadal takhle. Já jsem to tady ty hashe zkrátil, ale oni by byly dlouhý, teď nevím, kolik to je, 32 znaků normálně. Takže na levé straně je vždycky ten hash, tečka, vlastně apex té zóny. Na pravé straně toho NSEC3 záznamu jsou znova parametry toho hashování a pak tam zase bude ten druhý hash a zase ty typy, které v tom pod tím jménem existují. No a když se teda zeptáme na něco, co neexistuje, tak ten server vezme to jméno, zahešuje ho, teď se zase podívá, do jakého toho NSEC3 záznamu to spadne a vrátí nám ten NSEC3 záznam zase s podpisem. Když si to chcete ověřit, většinou to za vás udělá, nebo snad to za vás udělá ta knihovna, která za vás řeší resolving, ale můžete si ten hash samozřejmě spočítat sami pomocí nějaké utility, takže třeba pro to JabberExample.org bych věděl, že ten hash je takovýhle a to přesně zapadne tady mezi ty dvě jména, které mi vrátil ten server. Vlastně P a I, tady vlastně můžete vidět, že tohle je vlastně konec toho řetězu, že tohle z toho Ičko bude hash, nebo bude to první hash, který je v té zóně, protože tohle je vlastně abecedně před tím prvním jménem. No, ale jak je to s těma útokama? Výčet zóny je rozhodně náročnější než u NSECu, ale rozhodně je pořád možný. Dá se to dělat v podstatě pomocí offline útoku, jednak nějakou hrubou silou, jednak náhodně. A funguje to právě proto, že na dnešních počítačích vy jste schopný ty hashe lámat daleko rychlejc, než posílat dotazy na ten server. Navíc, když byste posílali dotazy na ten server, tak si ten člověk toho asi může všimnout, že tam nějaký útok děláte. Kdežto u těch offline útoků vy vlastně znova stejně jako u NSECu vám stačí tolik dotazů na server, kolik tam existuje jmén. Existuje krásný článek o tom, jak se to dá lámat na grafických kartách a Daniel Bernstein, který už tady byl také zmíněn v předchozí prezentaci, napsal jednoduchou utilitu, která se jmenuje NSEC3 Walker, která opravdu jakoby naivním způsobem umí tu zónu z NSEC3 enumerovat. Dělá to vlastně tak, že má dvě utility. Ta jedna utilita collect vlastně pošle náhodný dotaz tomu serveru, ten mu vrátí nějaký NSEC3 hash, tak on zase zkusí nějaký jiný, nebo zkusí jiný dotaz a když se jakoby netrefí do toho rozsahu pro ten NSEC3, tak vlastně počítá další hashe. A vlastně tohle je ta jediná část, která generuje ty dotazy na ten server. A vždycky, když objeví jakoby nový rozsah toho NSEC3, tak si zapíšete to jméno na začátku a na konci. No a pak je tady ta utilita unhash, která pak slovníkovou metodou už láme ty hashe. Tady vidíte, jakože ty dvě jména to našlo v nějakých v půl milionu iteracích, což je hrozně málo, protože to je na běžném počítači tak půl vteřiny. Tak, pak jsou tady ještě nějaké metody, které jsou možná trošku teoretické. Jedna z nich je NSEC5, což je v současné době pouze návrh, na kterém jsem pracoval já a pár lidí z Bostonské univerzity. Ta myšlenka je taky použít hashování, ale nepoužít běžné hashování, ale použít co mám tady označeno jako hashovací z funkce s veřejným klíčem. To totiž není něco, co by se v běžných protokolech moc používalo. Určitě znáte nějaké klíčované hashe jako HMAC, Hash Message Authentication Code, který se třeba používá pro autentizaci v TSIGu, tak tohle je vlastně velice podobné, akorát se tam používá veřejná kryptografie. Je to v podstatě hash, který jste schopný spočítat, pokud máte soukromý klíč, a hash, který jste schopný ověřit, pokud máte veřejný klíč.
Jsou tam vlastně nadefinované, přišli jsme s nějakými dvěma schématy, jedno je postavené na eliptických křivkách, jedno je postavené na RSA. A zase se tam přináší nějaké nové typy záznamů. Tentokrát tam musí být ještě záznam, který právě nese informaci o tom veřejném klíči, aby bylo možné verifikovat ty hashe. Asi by to fungovalo tak, že když se zeptáte na to JabberExample.org, tak ten server, co udělá, že vezme ten soukromý klíč, který má právě pro počítání těch NSEC 5 hashů, spočítá ten hash a kromě toho hashe získá ještě něco, čemu se v tom našem draftu říká NSEC 5 důkaz. A ten NSEC 5 důkaz je právě přímo pro to jméno, na které jste se ptali, vložen do té odpovědi. A ten klient právě vezme tenhle ten důkaz, vezme ten hash, který z toho důkazu se dá spočítat ten hash a dá se ověřit pomocí toho veřejného klíče. Takže vy si pak úplně stejným způsobem, jako to je u toho NSEC 3, ověříte, že ten NSEC 5 záznam, který vám ten server vrátil, je stejný a zase bude podepsaný. Výhoda tohohle řešení je to, že vy vlastně nejste schopni na tohle dělat offline útoky, protože nejste schopni spočítat hash pro jakékoliv jméno, když nemáte ten soukromý klíč. To znamená, že byste buď museli zlomit tu šifru, nebo jako přijít na ten soukromý klíč, anebo musíte všechny ty dotazy na ty jména, která vás zajímají, posílat tomu serveru, což v podstatě nám přináší úplně stejnou míru zabezpečení, jako kdybyste, co se týče teda vyčítání obsahu zóny, jako kdyby tam ten DNSek nebyl nasazen. Pak jsou tedy ještě metody, které používají online podepisování. To je jakoby taky zajímavá myšlenka, asi je to v dnešní době realizovatelnější, nebo spíš realizovatelné než ten NSEC 5. Myšlenka je taková, že si budete vymýšlet vlastně ty NSEC a NSEC 3 záznamy za běhu a ty hashe si tak můžete trochu upravit. Nevýhoda tohohle řešení je to, že vy musíte mít ten podepisovací klíč pro tu zónu na všech serverech a všechny ty servery vaše to musí podporovat. Existuje dokument RFC 7129, který vlastně jakoby sumarizuje dvě metody, které se hodně, nebo které byly kdysi někde navrženy. Jednou tou metodou je Minimally Covering NSEC Records, což je systém, který používá právě NSEC záznamy a pak ekvivalentní NSEC 3 White Lies. Teď vlastně ještě nedávno se třeba před 4 měsíci se ještě na ITF objevil tenhle draft, který se jmenuje Compact DNSSEC Denial of Existence nebo zkráceně Black Lies, který právě ještě rozšiřuje tyto koncepty o nějaké další optimalizace a je to docela jakoby zajímavá metoda a třeba v Knotově máme experimentální modul pro online podepisování, který tu metodu Black Lies používá. Tady jenom rychlá ukázka, jak se to vlastně liší. U těch minimally covering NSEC záznamů to funguje tak, že vy vlastně za běhu syntetizujete ten NSEC záznam a ten rozsah těch jmen, to předchozí a následující, si můžete vlastně libovolně jakoby posunovat tím, že si vymyslíte, že tam nějaké jméno existuje. Pokud chcete úplně zatajit všechno, tak to můžete udělat tak, že prostě vezmete to jméno a vezmete nejbližší předchozí možné a nejbližší předchozí následující a vytvoříte prostě NSEC záznam, který bude splňovat tohle pravidlo. Jako je to tady a pak vlastně tenhle záznam jakoby dynamicky podepíšete a ten podpis vložíte do odpovědi. U toho NSEC 3 je to v podstatě to stejné, tady vidíte, že ten hash, nebo snažil jsem se naznačit, že tady začíná stejně a tady končí 3KD, tady končí 3KF, takže vlastně hash pro to JabberExample.org by bylo asi 3KE, takže by zapadnul by přesně do toho rozsahu. A zase byste ho museli podepsat a zase vložit do odpovědi. To Black Lies, protože já jsem, nebylo třeba vlastně zmínit to, že u toho NSEC a NSEC 3 vám často nestačí jeden jakoby NSEC záznam nebo jeden NSEC 3 záznam v té odpovědi, abyste řekli, že to jméno, na které se ptáte, opravdu neexistuje, protože v DNSku máme věci jako wildcardy, které to dost komplikují. Tak u toho NSECu vlastně vy tam můžete mít ty záznamy až dva, u NSEC 3 tam můžete mít ty záznamy až tři, takže ta metoda Black Lies, ta poslední, nejnovější, tak ta celé tohleto se snaží zoptimalizovat tak, aby v té odpovědi nikdy nebylo potřeba více než jeden NSEC záznam.
A k tomu, aby to fungovalo, tak se tam používá takový trik, že když se zeptáte na jméno, které neexistuje, tak ten server vám neřekne, to jméno neexistuje. On vám řekne, to jméno existuje, ale neexistuje ten typ, na který se ptáte. Takže v podstatě vám ten server nikdy nevrátí NX domain, ale vždycky vám vrátí no error. A když už vám vrací no error, tak vám vždycky bude stačit jenom jeden NSEC v té odpovědi. To znamená, že tady není ani potřeba dělat nějaká komedie s tím předchozím jménem. Stačí prostě použít to jméno přímo, na které jste se ptali, jenom říct NSEC, tady v seznamu typů neuvést ten typ, na který se ptáme. A toho následovníka tam prostě stačí přidat label, který má na začátku nulu. A pak zase to se to snaží podepsat. Abych to nějak shrnul, DNSSEC prostě přináší to, že můžeme enumerovat zónu, aspoň tak, jak ho známe z NSEC nebo NSEC 3, nebo tak, jak se nejběžněji používá. Otázka zní, jestli nám to vadí. Někdo to považuje za zranitelnost, a to především z toho důvodu, že když děláte nějaký útok, tak třeba je dobrý si nastudovat, jak vypadá ta infrastruktura toho, na koho útočíte. Takže většina těch útoků začíná právě nějakým sledováním třeba DNSK a podobně. Pak jsou teda ty bezpečné metody, NSEC 5 momentálně poměrně teoretické, existují nějaké implementace pro to minimally covering NSEC a NSEC 3 white lies a to black lies už taky používá celkem dost. Nevýhoda těchto metod posledních je vlastně, že tam je vždycky nějaká kryptografie veřejným klíčem, která je pomalá. To znamená, že pokud je KNOT schopný odpovědět na jednom jádře okolo 100 000 dotazů za vteřinu, tak s online podepisováním jdete minimálně o řád níž, na 10 000 třeba. Takže je to prostě otázka co si zvolíte. Takže já vám děkuji za pozornost a pokud máte nějaké dotazy, tak se pokusím zodpovědět. Ten mikrofon neznamená, že máš skončit, Honzo, ale díky, že jsi to takhle stihnul. Je nějaký dotaz? Není. Je Ondra Caletka. Andrej Caletka. Možná nejenom dotaz, ale dotaz by byl spíš, jakoby máte v plánu v tom KNOTu nějakým způsobem implementovat tyhle ty white lies, black lies a další typy lží? V tom experimentálním modulu pro online podepisování podporujeme právě ty black lies, protože jsou jakoby nejoptimálnější a ono se to docela snadno implementuje. Ano, dobře, tak to bylo asi hlavní. Děkuju. Jestli není dotaz, tak Ondřej Surý už je připraven, takže děkuji Honzovi a poprosím Ondřeje. Děkuji.